Krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 10. února 2019 a vedle mě sedí Vladimír. Vladimíre, dobrý večer, vítám tě tady. Ahoj. Jsme se dlouho neviděli. Neviděli. Jako obvykle. No, tak máme tady ty komentované zprávy. Tož se na ně podíváme. První zpráva je z domácího ranku, jako obvykle. Podíváme se, co říká ministr obrany Metnar. Český ministr obrany nevyloučil umístění americké základny v České republice. Přišla reakce z Ruska. Eventuální rozmístění amerických základen v Evropě, včetně České republiky, způsobí ještě větší eskalaci napětí ve světě a nepředvídatelné následky v budoucnu, míní náměstek předsedy výboru státní dumy pro obranu Jurij Švitkin. A podíváme se, co říká náš ministr. Český ministr obrany Lubomír Metnar nevyloučil v rozhovoru pro Pražský list Právo, že v případě zhoršení mezinárodní situace po zrušení INF mohou být v NATO zahájeny diskuze o rozmístění amerických základen v Evropě, včetně jeho země. Jsou to zřejmě pokusy o zdůvodnění následků vystoupení USA ze smlouvy a možnosti umístění ve svých zemích, v daném případě jde o Česko, systému protiraketových zařízení, což povede k ještě větší eskalaci. Toto prohlášení svědčí podle poslance nikoliv o snaze evropských zemí přesvědčit USA, aby nevystupovaly z INF, to jsou rakety krátkého a středního doletu, ale zdůvodňuje jejich eventuální vystoupení. To tedy řekl Švitkin Sputniku. Dříve se premiér Andrej Babiš znepokojivě vyjádřil k odstoupení Ruska a USA od smlouvy INF. Vladimíre, co na to říkáš, že bychom tady měli americké základny? Co pak asi kocáp ten... Já si vzpomínám na jinou věc, Ani. Já si vzpomínám, že není to tak dlouho, posluchači to ještě pamatují taky, že když Američani chtěli postavit v Brdech ten radar, to znamená, že to by byla americká základna, tak tehdy opoziční politik z ČSSD, pan Zaorálek, ve sněmovně hřímal, jak je to nepřípustné, jak by to zvyšovalo napětí v Evropě. A to též dnes chce, a daleko horší věc, udělat pan ministr obrany Metnar, který je za ANO, který by chtěl sem umístit americkou základnu. Ale zatímco ten radar měl být monitorovací zařízení, tak tyto základny by byly nacpané těmi raketami krátkého a středního doletu. A musíme ještě vysvětlit, proč o to tak usilují i Američané. No, protože ty rakety, balistické rakety, které by lítaly z velké dálky, tak jsou snadno zachytitelné a hlavně je daleko více času na jejich eliminaci a eventuální protiúder. Kdežto ty rakety krátkého, hlavně středního a hlavně krátkého doletu, tak ty letí z těch zemí blízko ruského území velice krátkou dobu, takže by na ně nebylo možno rychle reagovat. A není vyloučeno, protože ty rakety jsou schopné nést jak klasickou hlavici trhavinovou, tak i jaderné hlavice, tak samozřejmě proto taky to z té dumy varovali, protože by museli ty Rusové v případě vypuknutí konfliktu tyto základny likvidovat. A tak bychom my, Česká republika, byli první na řadě. Skutečně první na řadě. A jenom si pamatuju, jak tehdy, pamatuješ na ten radar, jak se zvedla vlna odporu mezi českou veřejností a tuto zprávu jsem zachytil taky a čekám, jak na to zareaguje česká veřejnost. Aby nebylo ticho po pěšině, protože to je daleko horší než ten radar. Ten by byl taky cílem číslo jedna, to je jasný, ale sila nebo raketové základy na pohyblivých podvozcích,
krátkého asi do letu, to je v podstatě propustka do ráje českých obyvatel, protože bychom to dostali hned. Oni se nám taky vyměnili generace trochu a je pravda, že ty starší generace byly vždycky zaměřené tak jako pacifisticky nebo měli v sobě daleko větší odpor ke zbraním. Takže nebyli tak militantní, jak mladí, kteří zřejmě už jim nikdo nevyprávěl o tom, co vlastně ta válka znamená. Takže oni jsou de facto v tomto velice naivní. To za prvé. My jsme měli vždycky takovou humanistickou tradici naše země. A ta se jaksi vytratila. To je jednak my jsme byli opravdu vychováváni k odporu k válečnému běsnění. A jedna věc, a my starší, tak jsme zažili 68. rok, který v mnohem připomínal válečné události. Střílelo se, umírali lidé, takže i z tohoto důvodu ta starší generace to zažila na vlastní kůži a byla proto antimilitantní. Když to ti mladí, kteří se většinou narodili na konci socialistické éry, anebo až po listopadu 89, tak ti už to zkušenost zažitou nemají. A já se jenom obávám, aby ji nezažili na vlastní kůži, protože by to bylo to poslední, co by zažili. Ano, válka už tady nebyla dlouho. Takže taková ta sebereflexe u těch mladých lidí rozhodně není v tomto směru. Podíváme se dál, a sice na ministra zdravotnictví. Vojtěch chce zarazit exodus lékařů. Po studiu budou muset čekat až 4 roky v Česku, to je s otazníkem. Úbytku lékařů má zabránit závazek, že zůstanou po skončení studia 3 až 4 roky pracovat v Česku. Odchody sester mohou zastavit výsluhy nebo peníze na bydlení. V pořadu TV Prima Partie to dnes řekl ministr zdravotnictví Adam Vojtěch, který je za ANO. O všech opatřeních se podle něj nyní jedná. V českých nemocnicích chybí asi 3000 sester. Problémem lékařů je zejména stárnutí. Česko má méně absolventů medicíny v přepočtu na obyvatele než Rakousko, Slovensko či Maďarsko. Naopak více než Německo či Polsko. Pokud student medicíny absolvuje lékařskou fakultu, pokračuje v přípravě na atestaci na takzvaném rezidenčním místě, zřizují je nemocnice a soukromé ambulance. Medici se na nich dále vzdělávají pod dohledem zkušených lékařů. Lékařské fakulty platí ministerstvo školství, rezidenční místa, rezort zdravotnictví. Podle poslance Víta Kaňkovského za KDU-ČSL, ale studenti chystanou změnu nevítají. Jak jsem hovořil s mladými lékaři, tak se to na to zatím moc dobře nedívají. Je potřeba brát v úvahu, že dnes už jsou tak dobře jazykově vybaveni, že nemusí dělat atestační zkoušku u nás. Jsou schopni ji složit už v zahraničí, uvedl v pořadu. Ministerstvo by podle něj s nimi mělo jednat. Další možností je podle poslance podporovat už studenty medicíny. Například Kraj Vysočina jim dává stipendium při studiu, pokud se smluvně zavážou, že budou po dokončení fakulty pracovat nějakou dobu v kraji. Podle ministra pomůže zabránit odchodům z regionu i předatestační příprava lékařů v menších okresních nemocnicích. V minulosti byli lékaři nuceni jít na praxi do fakultních nemocnic a pak se do okresních třeba už nevraceli, dodal Vojtěch. Dotace na jedno rezidenční místo vzdělávajícího se lékaře je od 1,4 milionu korun do 2,5 milionu korun za rok podle oboru. Vypisují se pro praktiky, pediatry, chirurgy nebo psychiatry. Celkem to je letos 600 milionů korun. Podle ministra by to mohl být i dvojnásobek, pokud by se zavázali zůstat v Česku. Minimálně 55% z částky musí jít na plat školícího se lékaře, nejvýše 20% jako odměna pro jeho školitele. Odchody lékařů jsou podle České lékařské komory dlouhodobý problém. Do zahraničí jdou nejen čerství absolventi, ale ještě více i lékaři s kvalifikací. Podle dat z roku 2020
2016 odchází do ciziny každý pátý vystudovaný lékař. Cílové země pro české lékaře jsou především Velká Británie, Německo, Rakousko. Odchody se za posledních 6 let zdvojnásobily. A dále tady máme ještě i sestry, kterých také chybí, jak jsem již četla, 3000. Mohly by dostávat příspěvek na bydlení, který by podle ministra mohl být 5000 až 6000 korun měsíčně a přišel by tak na tyto peníze. Ministerstvo financí ale zatím výsluhy odmítá. Za 5 let do roku 2017 vzrostly odměny sester o 27%. Všeobecné sestry a porodní asistentky pobírají v roce 2017 téměř 34 tisíc korun. Podle ministra je v současné době průměr kolem 36 tisíc korun a v některých větších nemocnicích i přes 40 tisíc korun. Ale jak se tady nepíší, kolik musí odpracovat hodin přes čas? Dvě věci. Za prvé, četl jsem, i naši posluchači mi psali, že přicházejí zpátky lékaři především z Německa, kteří dostávají strach z toho, že se musí potýkat s ošetřováním migrantů a to je problém. Především tam mají problémy zdravotní sestry, ale i ženy lékařky. A to je jedna věc. A druhá věc. Namísto toho, aby přemýšlel ministr zdravotnictví Adam Vojtěch o tom, jak lékařům takhle, že by měli přidat, dostat přidáno, proti tomu žádná. Protože naše lékařská péče oproti třeba britské, to je nebe a dudy. To je naprosto jasné. Máme u nás jednu z nejlepších lékařských péčí v Evropě. Ale uvědomme si, kolik stojí, a stát to platí, tedy my všichni, vystudování jednoho odborného lékaře. Já bych to řešil osobně tak, že bych těm lékařům při vystudování dal podepsat papír, zákonem podložený, že musí republice vrátit investované peníze do školného, to znamená minimálně 10 let musí pracovat v českých nemocnicích. Na různých typech. Pokud by někdo chtěl odejít, zaplaťte si celé studium. A to platí i u sester, protože i sestry, i lékaři neplatí plné školné. Tady z těch milionů si četla, kolik stojí výuka toho doktora. Já jsem přesvědčen o tom, že jestliže společnost svými daněmi těm lékařům umožňuje za přijatelných finančních podmínek vystudovat, tak ti lékaři by to měli té společnosti vracet tím, že jim budou 10 let sloužit. Takhle to vidím jako ne na nejvíc spravedlivé, protože se tady vůbec nejedná o nějakou Hippokratovu přísahu, tady se vůbec nejedná o poslání léčit lidi, tady se jedná jenom o prachy. O business. A to je špatný. Takže 10 let vystudoval si lékaře, 10 let tady budeš pracovat, nechceš tady pracovat, nepracuj, ale zaplať třeba 4 miliony korun. Zaplať si celé studium. Tak a máme tady další zprávu, podíváme se na našeho prezidenta Miloše Zemana a jeho zvací dopis. Podle posledních informací přiznalo 19 zemí Juana Guaidoa za dočasného prezidenta Venezuely a pouze jeden lídr západního světa, Miloš Zeman, ve svém dopise pozval Guaidoa, aby navštívil Prahu. Zeman je vděčný Guaidojovi za odvahu převzít v souladu s venezuelskou ústavou odpovědnost za venezuelský národ a dovést ho ke svobodným volbám. Činí prezident správnou věc? Česká elita je v rozpacích. Političtí protivníci Zemana se náhle během minuty stali jeho přáteli a jeho přátelé zvedají ramena. Toto řekl Sputniku poslanec Leo Luzar za KSČM. Předseda podvýboru pro svobodu slova a média poslanecké sněmovny.
Já si myslím, že pan prezident správnou věc neudělal. Samozřejmě nedělá úplně všechno tak, jak bych si představoval, že by měla zahraniční politika vypadat. A není to jen můj názor, je to názor mnoha občanů České republiky. V případě týkajícím se Venezuely přestřelil. Nevíme, co zatím je, nebo proč to tak rozhodl. Jeho postoj k Izraeli je dlouhodobě známý a odlišuje se třeba od mého postoje k otázce palestinsko-izraelského konfliktu. Nyní se ukazuje, že i Venezuela je prostě problém a pan prezident se stále více přiklání k některým aspektům zahraniční politiky, která se mně osobně nelíbí. Jestli zatím stojí, že díky tomu bude pozván do Spojených států prezidentem Trumpem, že chce za každou cenu dosáhnout schůzky, nevím, ale i taková spekulace se objevila, prohlásil Luzar. Jak je známo, Rusko Juana Guaidoa neuznalo za dočasného prezidenta Venezuely. Zdá se tedy, že tento faktor neměl žádný vliv na českého prezidenta, který je obviňován z toho, že je závislý na Moskvě. Ty se k tomu určitě vyjádříš a já pak ještě přečtu vyjádření se pana prezidenta k tomu, že pozval takto Guaidoa. Já se k tomu vyjádřím velice krátce a řeknu to takto. Zítra v pondělí od 21. hodiny budeme mít hodinový pořad za pomoci vás, našich posluchačů, tedy s interakcí, a už fungují telefony, sice omezeně, ale fungují, tak budeme mít právě pořad se Soňou o problematice Venezuely a prezidenta Zemana. Takže bych nechtěl teď říkat nic dopředu. Ano, a bude to také pořád interaktivní, takže vážení milí posluchači, budete si moci zavolat a říct i svůj názor na tuto záležitost. Protože se nám podařilo včera zprovoznit telefony. Sice jen jednu stopu, protože se musí koupit další pozlacený nějaký konektor, jak nám říkali. Ano, sobota byla věnovaná technické údržbě a dokonalování techniky. A jenom k tomu jednu věc. Já jsem dostal mailem video z Caracasu, hlavního města Venezuely. A tam byla vidět minimálně milionová podpora prezidentu Madurovi. Ono to vůbec není tak jednoduché. Oni si to představují tak, že tam tu pátou kolonu, kterou tam vytvořili, a budeme se bavit i o tom, proč schudla Venezuela. Ano, budeme. Bude mít na to prostor, teď není. Tak ono není naprosto jisté, jak by ty volby prezidentské znova dopadly. A ten samozvanec Guaido, tak ten neumožnil po svobodných loňských volbách, které jako demokratické označili i pozorovatelé mezinárodních organizací, například OSN, jako legální a legitimní a nesfalšované, tak vyhrál prezident Maduro. Jenomže v té době byl v opoziční z páté kolony dosazený figurka poskok slouhů Guaido do čela sněmovny a on, aby nemohla podle ústavy být řádná inaugurace. Aby nemohla ústava být naplněna. Aby nemohla být naplněna, tak zrušil po 14 dnech svého působení ve funkci předsedy sněmovny, protože Venezuela má premiéra i prezidenta v jedné osobě. Takže prezident Maduro musel skládat inaugurační slib před ústavním venezuelským soudem. A já nejsem odborník na venezuelskou ústavu a obávám se, že ani prezident Zeman příliš neoplývá tím uznáváním ústavy. Takže i já jsem přesvědčen o tom, že prezident neudělal dobře. Tak a zbytek až v pondělí od 21. hodiny. Tak já ještě tady mám k tomu vlastně vyjádření pana prezidenta, který dneska vystoupil na frekvenci 1 a Luboš Xaver Veselý se ho zeptal na to, že prezident pozval do Česka jako první
Juana Guaidoa z Venezuely. Chtěl vědět, zda se k celé věci již druhá strana vyjádřila, případně zda se vyjádřil velvyslanec USA Hynek Kmoníček. Je vidět, že tomu nerozumíte, říká zřejmě pan prezident. Tyhle věci nevyřizuje náš velvyslanec ve Spojených státech. Venezuela až dosud není součástí USA. Samozřejmě, že během těch 2-3 dnů žádná reakce není a ani žádná nebude. Znepokojuje mě ale jedna věc, že se diskutuje o vojenské intervenci ve Venezuele. Chci naprosto jednoznačně prohlásit, že ač nemám rád latinskoamerické diktátory, tak taky nemám rád vojenské intervence, zvací dopisy a okupaci. A pokud Juan Guaido udělá to, že nedokáže vyřešit tento problém v rámci Venezuely a bude se obracet na zahraniční protektory, skončí jako, a teď si hál, teď si typně jako kdo, jako Gustav Husák. Začal s Ostrazeman, ten si však nemyslí, že by pozvání Guaidoa mohlo zapříčinit setkání Zemana s prezidentem USA Donaldem Trumpem. Tato schůzka je nepravděpodobná z toho důvodu, že Trump je obviňován z toho, že je ruský agent, a já jsem také obviňován z toho, že jsem ruský agent, citoval Zeman slova amerického velvyslance Stephena Kinga, nebo Stephena Kinga, a vzpomněl na to, že byl proti vydání hackera Jevgenie Nikulina do USA a hovořil i o Huawei. Nevidím žádné důvody a jsem suverénní prezident suverénního státu a svoje rozhodnutí rozhodně nepodmiňuji tím, že budu v očích jakékoliv země vítán a obdivován, podotkl Zeman. O schůzce s Trumpem nyní neví, zopakoval však, že byl kdysi pozván telefonicky na tuto schůzku. Nejsem ten, kdo by se jakékoliv schůzky domáhal. Když mě někdo pozve, rád přijdu. Když mě nepozve, rozhodně se nezblázním, dodal. Tak to bylo trošičku, jsem to rozšířila, ale vyjádřil se tam k tomu Vladimír, co na to říkáš, že srovnal de facto Gustava Husáka s Juanem Guaido. No tak zaprvé bych řekl, že, a to jsem neměl ten režim rád, že uráží památku Gustava Husáka, protože Gustav Husák svoji statečnost projevil za války a Juan Guaido neudělal vůbec nic jiného, než že poslouchá svý pány a během, jak jsem říkal, 14 denního působení v čele sněmovny rozpustil tuto sněmovnu. To je jedna věc. A druhá věc, pan prezident ví, moc dobře ví, že ústavní soud Venezuely na základě legálně a legitimně zvoleného prezidenta republiky Venezuela zakázal vycestování Juanu Guaidó do ciziny, protože bude pravděpodobně obžalován z několika trestných činů, tak aby neutekl. A další věc, dočetl jsem, že Guaidó pro americký tisk uvedl, že velmi vážně zvažuje požádat Spojené státy, a to víš asi přesněji. Takže určitě, prosím. Určitě. K tomu se dostaneme, těch zpráv z Venezuely je totiž několik. Ale já jsem se chtěla ještě k té zprávě, respektive k tomu, jak se vyjádřil pan prezident Zeman ohledně Gustava Husáka, tak já bych řekla, že mě teda připomíná jakýkoliv čin těch dvou se nedají srovnávat, ale někoho mi přece jenom Guaido připomíná. Macrona. Stejnej, sebejistej, mladej kohout. Já bych to řekl ještě jinak. Boho mi připomíná. Já se tady končím teď předposlední díl nebo předposlední díl druhé světové války a v jednom z těch začátečních prvních dílů jsem hovořil o válce začínající druhé světové válce v Evropě a v Norsku měli zrádce vlastního národa jménem Kissling. Ten Kissling zaprodal Nory Němcům. Po válce, když Norové měli velmi silný protinacistický odboj, mnoho jejich lodí uteklo a bojovalo proti Němcům, tak po válce byl tento Kissling odsouzen trestu smrti a popraven. A právě tohoto Kisslinga, nebo Quislinga,
mi Guaido připomíná. Tak pravda, Macron nebyl popraven, ale čert ví, co ho čeká v budoucnu. Podíváme se tedy na USA, které už se rozhodly pro silové vměšování do Venezuely, to tedy prohlásili pozor v Moskvě. Tisková mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová prohlásila, že v Moskvě se domnívají, že Washington se již rozhodl pro silové vměšování do situace ve Venezuele. Mimovolně dospíváš k názoru, který je očividný v této situaci, že ve Washingtonu se rozhodli pro použití síly. Všechno ostatní není nic víc než utajená operace, poznamenala Zacharovová během briefingu. Předseda venezuelského parlamentu Juan Guaido se prohlásil 23. ledna za hlavu státu na období prozatímní vlády. USA a řada jiných zemí prohlásili, že uznávají Guaidoa za prezidenta a požádali legitimního prezidenta země Nicolase Madura, jehož zvolení nepokládají za zákonné, aby nepřipustil silové akce proti opozici. Maduro se označil za ústavního prezidenta, předsedu opozičního parlamentu označil za loutku USA. Dříve poradce Bílého domu pro národní bezpečnost John Bolton prohlásil, že Washington doufá, že venezuelští vojáci podpoří opozičního lídra Juana Guaida, kterého USA a několik dalších států uznali za prezidenta země. Bolton zdůraznil, že USA budou pokládat sankce za neplatné vůči těm vysoce postaveným venezuelským vojákům, kteří uznají vládu Juana Guaida. Rusko, Čína a řada dalších jiných zemí podpořili legitimního prezidenta země Nicolase Madura jako zákonného prezidenta Venezuely. Mám tady pak ještě další. Ale já bych jenom řekl jednu věc. O Venezuele, když se podíváme na mapu, víme, že to je velice hornatá země, podobné jako Afghánistán. Pokud nezradí venezuelská armáda, vím o tom jenom, že jeden z venezuelských generálů zradil, protože byl ve své misi letectva. Byl ve své misi v USA, tak asi musel. Ostatní generálové tvrdí, že budou věrni svému legálně a legitimně zvolenému prezidentovi. Pokud by tam Američané přišli, mohl by nastat druhý Vietnam nebo druhý Afganistán. Protože v té hornaté zemi, která je asi 10x nebo 7x větší než Česká republika, tak tam by museli vybít všechny ty partizány, všechny ty... Tam by vznikla gerilová válka, takže tam by nemohli uspět. A jsem zvědav, jak se postaví k té výhrůžce vojenské intervence, teda vojenské vpádu, jak se k tomu postaví Xi Jinping a čínská vláda. V další zprávě se podíváme na to, že USA posílají humanitární pomoc Venezuele. Byl připraven zátaras a tvrdý vzkaz od Madura. Nezávislost a suverenitu Venezuely se pokouší zničit pod záminkou poskytnutí humanitární pomoci, uvedl to v pátek prezident této latinskoamerické země Nicolás Maduro novinářům. Nezávislost a suverenita země se pokouší zničit pod záminkou poskytnutí humanitární pomoci. Snaží se destabilizovat naši zemi, ale to jim nepřineslo úspěch, řekl Maduro. Humanitární pomoc se změnila na show, která ospravedlňuje převrat. Je to levná show, která nás ponižuje. Zablokovali téměř 10 miliard dolarů. Naše zlato, peníze z ropy a nyní nabízejí 20 milionů dolarů. Venezuela nedovolí tuto falešnou show s humanitární pomocí. Pokud chcete pomoci, uvolněte peníze, které jste zablokovali ze země. Ukradli nám peníze a pak nám nabídli toaletní papír, dodal. Včera bylo zveřejněno, že první dávka humanitární pomoci ze Spojených států je již na hranici Kolumbie a Venezuely ve sběrném centru v Cúcute.
Mluvíme o 2 50-tunových kontejnerech a nejméně 6 nákladních automobilech, které dorazily do tohoto sběrného místa. Konvoj byl doprovázen automobily kolumbijské národní policie. Dříve bylo oznámeno, že venezuelská armáda jménem prezidenta Nicolase Madura zablokovala most na hranici s Kolumbií kvůli plánu opozice poskytnout humanitární pomoc zemi. Ano, já jsem viděla ty kamiony, které právě přijížděli na hranici z Kolumbie. Takže ano, viděla jsem to. Nicméně... Já jenom vzpomínám na jinou věc. Vzpomínám na video v době, kdy byl nejtvrdší boje pro Alepo, tak v Alepu trpělo hlady, žízní a vším možným nedostatkem asi 150 nebo 160 tisíc lidí. A přilétlo tam takzvaná humanitární pomoc pro chudáky trpící v Alepu. Někdo z těch lidí se tam dostal a na mobil natáčel vykládání toho, té humanitární pomoci podle Američanů z toho Herkule. Ten Herkules to je velké dopravní letadlo americké. Byly tam zbraně. Jak můžeme vědět, že Američané při své známé a obvyklé věrolomnosti neposlou Guaidovi a jeho nohsledům a soukmenovcům zbraně na rozpoutání občanské války? Naprosto souhlasím s prezidentem Nicolasem Madurem, který tuto pofidérní humanitární pomoc do země odmítl pustit. Je to opravdu hloupá show o tom, že Venezuela strádá, že lidé tam nemají pořádně co jíst, se ví 2 roky a teprve nyní se poté, co Guaido, 5. kolona USA, co se ujal moci, tak nyní tam pošlou léky. Je to opravdu směšné. Když předtím embargem obchod s léky, s potravinami, všechen obchod zablokovali. Ale znova říkám, o Venezuele se budeme bavit podrobněji v pondělí, tedy zítra. Dobře, zůstáváme v Americe, ale podíváme se trošku výš do USA, kde americké úřady zůstávají bez peněz a schoda kongresu zatím nezazněla. Chudáci. Rozhovory o bezpečnosti na hranicích USA s Mexikem, jejichž cílem je odvrátit návrat amerických federálních úřadů do platební neschopnosti, uvázly na mrtvém bodě. Dnes to v rozhovoru s televizí Fox News prohlásil republikánský senátor Richard Shelby. Demokraté a republikáni se v kongresu na financování úřadů musí dohodnout do pátku 15. února. Pokud se tak nestane, část úřadů nebude mít peníze na svůj provoz. Z komentáře úřadujícího personálního šéfa Bílého domu Mikea Mulvaneyho vyplývá, že situace je vážná. Televizi NBC řekl, že rozhodně nemůže vyloučit, že se federální vláda opět ocitne bez peněz. Takový vývoj by znovu znamenal finanční nejistotu pro 100 000 federálních zaměstnanců, kteří by nedostávali výplaty. Americký prezident Donald Trump na Twitteru v reakci na zadrhnutá jednání napsal, že demokratické vedení zřejmě vyjednavačům z výboru nedovolí uzavřít dohodu. Nabízejí hrozně málo peněz, které jsou zoufale potřebné pro stavbu pohraniční zdi. Jádrem finančního sporu je otázka migrace. Americký prezident žádal po kongresu peníze na vybudování pohraniční zdi, což ale demokraté odmítli, protože ani jedna strana ze svých postojů neustoupila. Zůstala loni v prosinci část federálních úřadů bez peněz. Krizový stav trval 35 dní, poté se demokraté s republikány dohodli na 3 týdny financování obnovit a během tohoto období vyjednat kompromis. Lhůta skončí v pátek. Pokroku ale dosaženo nebylo. Rozhovory uvázly, řekl Shelby. Uvedl, že vyjednávači demokratů a republikánů se neshodli na podmínkách zadržování migrantů. Shelby dodal, že věří, že vyjednávači debatu opět brzy obnoví. Agentura Reuters ale s odvoláním na nejmenovaného činitele, který je z rozhovory obeznámen, napsala, že žádné další kongresové jednání se neplánuje. Republikánská kongresmenka Liz Cheneyová dnes v rozhovoru s televizí
televizí CNN, nicméně řekla, že věří, že se podaří dosáhnout takového návrhu, který kongres schválí. Jeho součástí ale musí být finanční zdroje, které nám umožní zajistit kontrolu hranic. V podstatě se jedná o tu velikou zeď, kterou chtěl Trump postavit u mexických hranic, protože je velký problém pronikání těch nelegálních migrantů z Mexika právě do Spojených států. A oni mu, ti kongresmeni za demokraty, upozorní, že to je strana Hillary Clintonové, Baracka Obamy a jiných, řekl bych, neomarxistických posluhačů Deep State, tak s tím nesouhlasí, protože oni chtějí zaplavit Spojené státy, stejně tak jako socialisté chtějí zaplavit Evropu migranty. A tak mu to nepovolili. Jenomže Donald Trump jako prezident Spojených států má ještě jednu v ruce, jednu zbraň. On jim totiž nepodepsal rozpočet. Ano, a bez jeho podpisu rozpočtu na určité období se nesmějí vyplácet státním úřadům peníze. A on jim řekl jasně, vy mi nechcete odsouhlasit stavbu zdi, tedy peníze na to, já vám nedám peníze pro vaše úřady. Protože většina úřadů jsou stále ještě obsazený Obamovými demokraty a Clintonovými. Takže takhle to asi je. A tady se jasně, Soňo, vidíme, jakou roli hraje Donald Trump. Na jedné straně tvrdě válčí, on totiž do voleb šel se základním heslem America First, jo, v první řadě Amerika. Takže on nejenom, že brání Ameriku před těmi imigranty, jak mexickými, tak i arabskými a muslimskými, ale na druhou stranu neváhá napadnout jiný stát, aby z toho měla Amerika a její biznis, tím pádem společnost, význam, teda prospěch. Mám na mysli ty největší zásoby ropy v Venezuele na světě. Takže tady aspoň vidíme postoj amerického prezidenta. On dělá všechno pro to, co je dobré pro Ameriku. Na ostatní svět naprosto kašle. Ještě se vracím k Venezuele, i když už se pomalu dostáváme do Evropy. Dnes totiž ruská banka Gazprom prohlásila, že si venezuelská státní ropná společnost PDVSA neotevřela nové účty v dané bance. Tímto způsobem okomentovali ve finanční instituci prohlášení zpravodajské agentury Reuters, podle něhož má PDVSA kvůli americkým sankcím převádět bankovní účty společných ropných firem do banky Gazprom. Kromě toho se také uvádělo, že venezuelská společnost nařizovala klientům společnosti Gazprom Bank, aby převedli finanční prostředky z prodeje černého zlata na nové účty ruské banky. Ruská banka dodala, že informace uvedené agenturou Reuters neodpovídají skutečnosti. Zástupci finanční instituce připomněli, že PDVSA je jednou z největších ropných společností na světě a má účty v několika mezinárodních bankách. V rámci spolupráce s několika ruskými společnostmi byly před několika lety klienty bankovní skupiny Gazprom Bank otevřeny účty ve venezuelské PDVSA. Nicméně zdůrazňujeme, že žádné nové účty nebyly otevřeny a ani není to v plánu, vysvětlili pracovníci banky Gazprom Bank. To byla taková informace, která měla ukázat, podívejte se, jaký jsou, jak se chovají, posílili peníze do Ruska. Tak jenom tady vybrali chtěli informaci o tom, že to je trošku jinak. Oni v podstatě, ti Američané tvrdí, nebo tvrdili, ve Venezuele je hlad, je tam bída a ten venezuelský ropný gigant si posílá peníze ulít do Ruska, aby je ukradl venezuelskému lidu. Je to lež jako obvykle. Oni totiž postupují přesně podle toho, co dělají oni. Podle sebe soudím tebe, takže to je taková jejich v podstatě politika, kterou dělají. My jsme tady už četli, že zlato, peníze a tak dále jsou v bankách v USA a v Anglii a tam tedy je zablokovali, takže Venezuela nemá šanci rozhodně ne s prezidentem Madurem.
Tak a my se... Ono tam totiž v té Venezuele vůbec není vyloučeno, že jestliže budou znova volby ve Venezuele a byly by svobodné, to znamená nebyly by zmanipulované tak podobně jako po válce v Řecku, kde americkí námořníci odebírali řeckým voličům lístky s komunistickou stranou, aby nemohli volit. A tam vznikla potom občanská válka a proto byli ti řečtí emigranti tady u nás v Čechách. Tak proč myslíš, že oni tam chtějí ty Američané intervenovat? No právě kvůli tomu, aby, kdyby byly znova volby, aby nemohl zkrátka vyhrát Maduro. Protože ti lidé, kteří by tam chtěli hodit lístek s Madurem, by ten lístek neměli. Ti američtí vojáci s těma samopalama by jim to sebrali. Samozřejmě. Ano, a byly by to demokratické volby. Přesně tak. Tenhle ten scénář se opakoval nejenom v Řecku, později se opakoval v Hondurasu, v dalších a dalších zemích. Konec konců o tom máme ty pořady na archivu 200 let amerických zločinů. Dostali jsme se do Evropy, ale nejdříve v Evropě se podíváme samozřejmě do Francie, do Paříže, kde již 13. sobotu se konaly demonstrace proti Macronovi. Můžu to tak říct, protože oni samozřejmě žluté vesty mají spoustu požadavků, ale demisi Macrona, to je snad hlavní heslo, které se tam stále objevuje. Tentokrát byly ty střety opravdu hodně ostré. Já jsem se na to dívala a musím říct, že násilí se tam neustále graduje. Dokonce tam přišel člověk o ruku. Bylo to šílené vidět zdeptaného, zničeného člověka, vedle kterého leží ruka. Skutečně šokující záběry. Také samozřejmě jsem viděla, že i dav se pěkně naštval a že skutečně šli po těch policajtech, kteří za toto násilí takovouhle brutalitu mohou, protože oni mají instrukce od Macrona. Macrona, který když pošle policii na obyvatele černé, tedy původu afrického nebo blízkovýchodního, tak policajti ustupují a bojí se, no oni vypadají, že se bojí, možná, že se bojí, protože ta brutalita tam je také docela vysoká, ale tentokrát na své, když řeknu soudruhy nebo občany, si skutečně dovolují takovým způsobem, že to vypadá jak válka v ulicích. A domnívám se, že to bude ještě se stupňovat. Tady u nás se o tom moc nepíše. Vůbec se nepsalo o tom, že v úterý byla generální stávka, ke které se připojily žluté vesty. Tady o tom byla minimální zmínka. Prakticky se o tom nemluvilo. Mainstream to neuvedl. Přesně tak. Takže těch informací je málo. Ale ve Francii se stále budou konat tyto pochody. Macron, ten už zuří. Viděla jsem ho ve vystoupení v televizi. Vypadá jak Hitler. Ten je úplně celý nesvůj a neustále apeluje na to, teď posílen o spojenectví s Německem, že budou prosazovat bruselskou politiku a že je nikdo nerozdělí a takovéhle a na své občany úplně kašle. Ona ta republika, totiž to není Macron, ale to jsou ti lidé a nějak se toto nebere vůbec v potaz. To je prostě ta západní demokracie, liberální, tedy k nesnesení, bych řekla. Během, jak jsem ji říkala, muži utrhl ruku granát během demonstrace žlutých vest. Incident se stal před Národním shromážděním, kde došlo ke střetu mezi policií a protestujícími, uvedl korespondent. Střety vypukly na Champs-Élysées mezi protestujícími a donucovacími orgány, které údajně používaly obušky a pepřový sprej. Policisté pak obklopili demonstranty, postupovali před nimi i po stranách, informuje korespondent. Podle kanálu Russia Today zraněnou osobu odvezli do nemocnice. Oběť údajně zvedla granát, ale zpravodaj Sputniku to nepotvrzuje. Místo incidentu je v chaotickém stavu a zatím není jasné, jak k tomu došlo. Ta situace, než byl tento zraněný odnesen, to trvalo docela dost dlouhou dobu. Já jsem očekávala, že se tam objeví nějaká sanitka,
ale po tu dlouhou dobu ten člověk tam ležel a krvácel, takže bylo to, myslím, i po této stránce, že by to, tam mohlo dojít k nějakým zraněním těžkým a tak dále, to vůbec na to není myšleno, že by tam byly zabezpečeny sanitky a podobně. Já s toho nesouhlasím, ty sanitky tam zabezpečeny jsou a hovořili o tom ti žlutovestáci. Tady se jedná o jinou otázku. Ty sanitky se tam nemohly dostat, protože tam ty těžkoděnci nepustili. No tak to je špatná organizace, že? To není špatná organizace. Organizace nebo úmysl možná. Organizace je to, co se zorganizuje ty protesty. Kroky policie nejsou organizace, to je desorganizace. A oni tam nepustili ty sanitky, protože chtěli ukázat těm demonstrujícím, jak to s nimi dopadne, když nebudou poslušní. A co se týče, jak si tam četla, že, nebo říkala, že ta policie ustupuje před těmi migranty, arabskými a černošskými migranty, takže se asi bojí, ona se vůbec nebojí. Ale jestliže má rozkaz od vedení, od svých velitelů, že nesmí zasahovat, tak ti policajti zasahovat nebudou. Oni nezasahují, já neříkám, že nesmí, takhle, že nesmí zasahovat, ale vem si to, že tím, že nesmí, to znamená, že spousta jich byla také zraněna a oni skutečně se bojí, co jim udělají. Tam byli dokonce i mrtví policisté. Protože nesmějí zasahovat. No, nesmějí zasahovat. A proto ty policisti protestovali. Protože nesmějí proti těm migrantům zasahovat. Tak radši utečou. Ale tady mají rozkaz, aby byli co nejtvrdší. K demonstrantům se dokonce připojili i záchranáři a hasiči. Možná, že nevím, jestli jste to viděli, možná, že ano, použili též pěnu, hasící pěnu a pustili to tam na tu hradbu z těch policajtů, kteří byli celí a zasypaní. De facto to vypadalo, jako kdyby byli zapadaný sněhem, což bylo docela komické. Mluví se o tom, že tam bylo asi 8 tisíc demonstrujících. Já jsem, když jsem viděla, kolik tam lidí bylo na náměstích, tak se domnívám, že jich tam bylo mnohem víc, ale co bychom mohli chtít od mainstreamových informací? Samozřejmě, podívejme se s osobní zkušeností. Když byly doby ještě tisícových demonstrací, tak se psalo, že tam je 1500 lidí a my jsme to odhadli na Hradčanském náměstí na 10 tisíc, protože bylo plné. Mm-hmm. Totálně, že? Podíváme se do Itálie, kde se také demonstrovalo. V Paříži byla velká manifestace největších odborových svazů. Stovky tisíc lidí se zúčastnili této manifestace. Demonstranti protestují proti politice současné vlády a požadují reformy, které zajistí hospodářský růst, informují o tom místní média. Kritice čelí nová důchodová reforma, která podle organizátorů protestů nemá dlouhodobý charakter. Demonstranti jsou také nespokojeni se zavedením občanských příjmů pro chudé a nezaměstnané, protože to brání boji proti chudobě a nezaměstnanosti. Generální tajemník Všeobecné italské konfederace práce Maurizio Landini se ve svém projevu obrátil na vládu, aby zvýšila investice pro vytváření pracovních míst a formování plánů pro průmyslovou politiku. Demonstrace šla několik kilometrů od náměstí Republiky do náměstí San Giovanni. Účastníci nesli transparenty a banery se slogany Budoucnost práci. Nejsme váš bankomat a ruce pryč od našich důchodů. Aby je dopravili do Říma, bylo potřeba asi 10 vlaků, 1300 autobusů a 2 lodě. Dříve prezident Itálie podepsal dekret, který by občanům země umožnil odejít do důchodu dříve a chudí a nezaměstnaní mohou získat základní příjem, jehož maximální částka může dosáhnout 780 eur měsíčně. Rozpočet země
jehož deficit je naplánován na úroveň 2,04%, bude letošní důchodová reforma stát 4 miliardy eur. Tato částka se v letech 2020 a 2021 zdvojnásobí. Ekonomové odhadují, že Itálie utrácí za důchody 16% HDP ročně, což je druhý ukazatel mezi zeměmi eurozóny, první Řecko. Vláda se však domnívá, že nový systém pomůže snížit nezaměstnanost mladých lidí. Toto číslo je nyní kolem 20%. Já už to dál nebudu číst, protože konec konců s Monikou Plenou jsme to tady probírali. Ale je tam zajímavé to, že lidé nechtějí být bankomaty a nechtějí v podstatě přispívat právě na ten nepodmíněný příjem. Ty o tom máš svůj názor, bavili jsme se tady o tom. Ono, je to pravda, že tyto peníze by možná měly jít na právě podporu těch nových míst. Bude to problém, ale my víme, že v Itálii je v koalici Lega a hnutí pěti hvězd a oni nemohou, Lega je proti tomu příjmu nepodmíněnému, nicméně hvězdičky si na něm vlastně udělali výsledek, volební výsledek. Já vycházím z toho, co oficiálně vydalo Finsko a dopředu neoficiálně Dánsko. Oba dva tyto státy to rok zkoušeli a oba dva tyto státy vydali analýzu. Odstoupili od dalšího prohlubování, rozšiřování nepodmíněného příjmu, protože to je v podstatě demotivní, ale o tom budeš mít další. Ano, já tady mám zprávu. Finský socialistický experiment se základní mzdou, jak to nazývají, selhal. Experiment, při kterém zaměstnaní Finové dostávali základní příjem, se minul se záměrem motivovat je k sehnání práce. Experiment se základním příjmem během prvního roku nezvýšil zaměstnanost účastníků, oznámila finská vládní agentura. Dvouletý experiment začal v lednu 2019 výběrem 2000 nezaměstnaných. Tam dvouletý mělo být 17. 2017. 2016, 2018 to skončilo, 2019 už to není. Ano, je to tam špatně napsané. Takže budeme aspoň říkat leden 2017. Aspoň vidíme, jakým způsobem pracují novináři. Nezaměstnaných, kteří dostali základní příjem 560 eur bez ohledu na to, jestli mají nějaký jiný příjem nebo si aktivně hledají práci. Jediným výsledkem experimentu nakonec bylo, že lidé, kteří základní příjem pobírali, se cítili šťastnější, ale k hledání práce je to nemotivovalo. Nicméně například Elon Musk, zakladatel Tesly, věří, že univerzální příjem se v budoucnosti, až většinu práce budou za lidi dělat stroje, stane nezbytným. Kdokoliv si bude chtít vydělat peníze navíc nad tento příjem, bude ale muset ovládat něco, co stroj nahradí jen těžko. A jsme tady u toho. Elon Musk je prototyp globalizátora nového světového řádu. Protože co je potřeba z hlediska nového světového řádu? Schudnutí obyvatel. Chudí lidé nemají děti, protože je neuživí. A tady se jasně ukázalo to, co já tvrdím už 2 roky, že nepodmíněný základní příjem je nesmysl. V té zprávě, já jsem to čet docela podrobně, takovou velkou analýzu, tak tam se hovořilo o tom, že i ti lidé, kteří předtím si intenzivně hledali práci, po obdržení tohoto příjmu omezili své výdaje tak, aby jim ten příjem stačil a přestali hledat tou práci. Ale je to přece z lidské přirozenosti tohle. Určitě, já si myslím, že je to velkým štěstím mít v životě práci, která tě baví. To je opravdu naplnění života. A druhá věc. Uvědomme si všichni, vážení přátelé, že toto je pokus o obnovu komunismu. No. Protože v komunismu neměly být peníze, všichni měli pracovat pro pocit dobře vykonané práce.
pro společnost a všechno ostatní měli dostávat. Ale kdo pak to, s tím přišel? Kdo to v podstatě, teď si mi vzala myšlenku, kdo s tímto přišel? No samozřejmě Marx. Ale kdy to zkrachovalo, celý tento systém? No z jednoho prostého důvodu. Jak zhodnotit práci? Jak zhodnotit práci univerzitního profesora anebo truhláře, který vyrábí nábytek? A nebo všechno zgleichschaltovat, to znamená, že by se tady vyráběl jeden druh auta, že by se tady vyráběl jeden druh obleků, aby jeden nezáviděl druhému, což je taky lidská přirozenost. Je to proti lidské přirozenosti, proti přírodě. A toto je něco, co tam chtějí na to naroubovat. A proto jsem zásadně proti jakémukoliv, řekl bych, zahrávání si s nezadatelným nebo nepodmíněným příjmem. Zůstáváme u zpráv a já už to nebudu rozvádět. Podíváme se do Maďarska. Orbán v projevu zúčtoval se Serešem a uprchlíky. Chce více maďarských dětí. Orbánova vláda vystupuje tvrdě proti přijímání běženců a migrantů. Opozici, která proti němu dnes uspořádala demonstraci, nazval bandou proimigračních politiků řízených americkým finančníkem maďarského původu Georgem Serešem a unijními byrokraty. Brusel pak přirovnal k pevnosti nového internacionalismu a imigraci za nástroj tohoto internacionalismu. Orbán prohlásil, že politika a hospodářská situace jdou vždy ruku v ruce a že úspěch nikdy není dílem náhody. Tvrdil, že když v roce 2010 převzal po socialistické vládě vedení země, byly spotřebovány veškeré rezervy a nad Maďarskem se vznášela hrozba šedivé budoucnosti. Maďarsko potřebovalo víc než jen krizovou zprávu. Potřebovalo kompletní obnovu a nový směr, řekl premiér. Prohlásil, že následný hospodářský růst i fakt, že si jeho vláda od roku 2010 drží v parlamentu ústavní většinu, si Maďaři museli tvrdě odpracovat. Maďarská vláda chce podle Orbána hospodářský růst v příštích letech udržet nejméně 2 procentní body nad průměrem Evropské unie. Pardon. A to i přes očekávané zpomalení světové ekonomiky. Orbán rovněž prohlásil sérii daňových a finančních benefitů, které pomohou rodinám s dětmi. Rodiny s nejméně 2 dětmi získají možnost dotovaných půjček k pořízení bydlení či příspěvků na nákup většího rodinného vozu a žena, která bude vychovávat nejméně 4 děti, bude osvobozena od daně z příjmu. V Evropě se rodí méně a méně dětí. Odpovědí západu je přistěhovalectví. Za každé chybějící dítě přijde nové a čísla budou zase v pořádku. My ale o čísla nestojíme. My potřebujeme maďarské děti, řekl premiér. Tohle je naše odpověď Maďarům, ne přistěhovalectví, dodal k chystanému podprůměrnému programu. Podpůrnému programu. Podpůrnému, pardon. Tak je největší tragédie, že zatímco před časem, ještě na začátku 90. let, levicoví politici pracovali většinou pro národ, pro blaho národu, tak dnes se levicoví politici změnili na levicové liberální politiky. A ten liberalismus je v podstatě zaměřen proti těm lidem. A jediná obrana před tímto liberalismem a stále více se liberalizující Evropě je konzervatismus. Konzervatismus, který zakládá ten způsob politiky, způsob života, ekonomiky na zaběhlých starých principech. A tady jasně vidíme, že pokud tito šílenci liberální, levicoví šílenci mají v moci Evropskou unii, tak to s tou Evropou vypadá tak, jako to vypadá. A vzpomeňme si na takzvané Husákovy děti. Dostali tam tehdy ženy delší mateřskou, daleko větší příspěvky a narodilo se tolik dětí, že dnes ty děti, když jsou na konci reprodukčního svého období, tak zaplnili tolik svými dětmi školky, že nestačí.
až tato generace těch husákových dětí takzvaných zestárne, tak zase se ty školky a jesle vyprázdní, protože teď děti noví se už rodit nebudou. A proti tomu velice správně bojuje Orbán. Já závidím Maďarům. Já taky. Toho premiéra. A protože jsi se vrátil zase zpátky k nám, k husákovým dětem, tak se podíváme ještě na jednu zprávu z domácího ranku, která mi tady utekla a kterou bych přece jenom ráda přečetla, protože už jsme na konci našeho pořadu. Tak jsi chytila. Tady, tak jsem ji chytila. No, mám tady ještě daleko víc zpráv o papeži, který skutečně likvidoval katolickou víru, křesťanství, ale tohle to je, myslím, docela zajímavé. Spor KSČM s vládou o zahraniční politice a osudu ministra zahraničí Tomáše Petříčka z ČSSD se vyhrocuje. Podle portálu Lidovky komunisté hrozí, že vypovědí podporu vládě, pokud v ní nadále bude Petříček. Poslední kapkou podle Lidovek bylo uznání Juana Guaidoa za prozatímního prezidenta Venezuely. Tento návrh, který překvapivě podpořil i prezident Miloš Zeman, totiž představil právě Petříček. Kvůli postoji vlády k Venezuele se natolik situace vyhrotila, že komunisté zvažují vypovězení podpory vládě. Co krok to perla, i tak by se dalo hodnotit dosavadní působení Tomáše Petříčka v čele rezortu zahraničních věcí. Žel jasně v rozporu s národními zájmy naší země a s naprostou ignorancí jejich historických zkušeností, citují předsedu KSČM Vojta Filipa Lidovky. V pátek 15. února proběhne sezení výkonného výboru KSČM, na kterém by se mohlo rozhodnout, zda komunisté vypovědí vládě toleranční patent. Filip o tom chce však nejprve jednat s premiérem Andrejem Babišem. Ten již několikrát opakoval, že komunisté do složení vlády zasahovat nemohou. Pátek hlasování o ukončení podpory vlády vůbec proběhne. Navíc toleranční patent směřování zahraniční politiky nezmiňuje. Nepodpořím takový návrh. Hlavní bude příprava rozpočtu na další rok a plnění našich priorit v tomto roce, řekl Lidovkám člen výkonného výboru Petr Braný. Komunistům se již dříve nelíbil postoj vlády k rusko-ukrajinskému incidentu v Azovském moři a ukrajinskému zákonu, který banderovcům přiznává status ukrajinských válečných veteránů. Tak, Vladimíre. On totiž, pan Babiš, si dost rád ohýbá fakta podle sebe. Tomio Okamura tomu říká, že lže i když zdraví. Já mu věřím, protože to tak je. A on tady říká, že nemají komunisti vůbec co mluvit do sestavení vlády. Ale teď si vezmeme takový hypotetický případ. Příklad. Budou muset vláda předkládat rozpočet. A komunisti, protože nesouhlasí s Petříčkem, mimochodem Petříček je daleko horší, než kdyby tam byl Poche, protože Petříček je pouze nastrčený pěšák. Ten ví, že stejně potom půjde v odválu, nemá politické ambice, tak jako Poche, takže, ale přesto dělá daleko horší věci, které by si Poche politicky nemohl dovolit. Protože to je daleko větší hlupák. Ale teď si vezměme, že pod opoziční strany rozpočet nebudou chtít schválit, protože se jim nebude líbit. A už tady máme některé, například se dává 15 miliard na neziskovky, že? A komunisté KSČM řekne, my vám ten rozpočet neschválíme. A vláda bude muset tedy začít ten provizorním finančním systému. To znamená, že tam jasně dá signál opozičním stranám pro hlasování o nedůvěře vlády. A teď si vezměme, když by komunisti dodrželi svůj slib a přidali by se k hlasování o nedůvěře vlády k těm ostatním stranám. Takže sociální demokrati, kteří tam mají pitomých 15 poslanců, ani nejsilnější klub 78 poslanců, Ano. Je to tak? Tak by to neustáli. A toto si pan Babiš neuvědomuje.
Ono by se o tom dalo spekulovat mnohem. To je mnoho spekulací o tom, co všechno by se událo, kdyby nedodržovali komunisté právě ten toleranční patent, ke kterému se zavázali. Takže ono by to skutečně mohlo hrozit pádem vlády. To si asi nikdo nepřeje. Je to na Babišovi, protože to, co se děje z ministerstva zahraničí, to je skutečně svinstvo. Non plus ultra. A je otázkou, jestli komunisté toto svinstvo budou podporovat. Oni to de facto drží. No jistě, ono to je všechno na nich. A protože jsou záležitosti, které ani tak liberální komunisti, jak v současné době jsou, protože ti správní komunisti by nikdy s oligarchou do vlády, nebo nepodrželi by vládu, nedali by mu důvěru, tak mnohdy to je už i na ně moc. Ale mezi náma řečeno, co by nastalo, velice krátce, abych to nezdržoval, protože už hodně hodin, vláda by padla, nastoupila by úřednická vláda, dělala by nezvratná opatření, tak jako to dělala Fischerová vláda, byly by nové volby, a kdo by to vyhrál? Zase Babiš. Dneska byli, jsou zmanipulované, věřím tomu. Určitě. Ale vyhrál by to ten Babiš, protože ti lidé jsou nepoučitelní. Český člověk je nepoučitelný. Dokud se opravdu nehrábne na dno. Dokud nehraje tou držkou zemi, tak se nepoučí. A můžeme tisíckrát říkat, co to je za člověka. Takže ono by v podstatě by se mu jenom kleplo přes prsty. A otázka by druhá byla, protože on by nikdy nezískal 51%. On by vždycky musel do koalice. Otázka by byla, s kým a za jakých podmínek. Co by tomu koaličnímu partneru musel nechat a povolit projít. Takže uvidíme. Já jsem byl velice kritický vůči komunistům tím, že podpořili tuhletu vládu, ale tento výstup Vojtěcha Filipa musím velice ocenit. Ano, je to pravda. Protože se poprvé komunisti ozvali jako suverénní strana a ne jako podržtaškové. Oni taky vidí ty klesající preference, že? Přesně tak. Takže to bylo všechno. Je to komplikované. Takže to je konec, vážení a milí posluchači. To je konec. To je totální konec. Ale ještě než odejdeme od mikrofonu, tak vás samozřejmě pozvu na články, které jsem pro vás načetla. Je tam Petr Žantovský a možná i Tereza Spencerová. Já teď jsem se nedívala do programu, ale je toho víc. Takže vám přeji příjemný poslech. Jinak se ze studia Beta s vámi loučíme. Přejeme vám příjemný zbytek tohoto týdne, tedy ještě pár hodin, mám takový pocit, že tři, necelé, dvě a půl. A zítra vykročte tou správnou nohou, přeji vám všechno nejlepší do dalšího týdne. A kdy se uvidíme, konec konců, jak jsme anoncovali, mělo by to být zítra. Teda uslyšíme. Uslyšíme se zítra. A já bych jenom dodal, že Soně tyto články a dali dneska hodně zabrat, protože tam opravdu, když tam čte ty sentence, ten slovosled, tak to musí v podstatě předělávat tak, aby to bylo česky. A to je neskutečný šlendrián všech. Já se divím, že takovýto novináři, který neumějí česky, mohou vůbec prát peníze. To nevím, ale Vladimír, jsem si jistá, že to všechno bude v pořádku, protože mám vedle sebe korektora. Tak. Mějte se fajn, vážení posluchači, a dobrou noc. Já vám přeji taky dobrou noc a jenom upozorňuji zítra, jako obvykle od 17 hodin, nad dopisy posluchačů s interakcí a už budete moci telefonovat. Od 19 hodin bude písničky na přání a od 21 hodin interakční pořad o prezidentu Zemanovi a Venezuele. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.